Okay, Beak Beak. I'm just glad we're still alive. Yeah, me too. Now, let's get a look at the hull. Yeah, this does not look good. I don't think our pod insurance is gonna cover this. Our deductible is nuts, too. Beak Beak, look at that. What do you make of this guy? Ooh, an omelet. Beaky! Beak-Beak will help. Tommy Gun! Nice work, little wing buddy. Hey, that's what I'm here for. Looks good enough for me. Let's go in. Yeah, hold on, hold on. We don't know what's inside. There could be Carpathian brain suckers or even... Takže lidi, vidíte ve hře Army Krog. A teď dejme, kolika lidem z vás řekne něco Neverhood. Neverhood byla vlastně hra kompletně z plastelíny, která byla vlastně vytvořena tak, že byly prostě sestříhané fotky, jakoby plastelíny do hry. A vznikl Neverhood, byla to parádní hra, byla to jedna z her mého dětství, která, neříkám, že mě ovlivnila, ale byla to hra trochu mindfuck, jako fakt to s váma trošku, mám z té hry začalo hrabat a trochu jste nad tím přemýšleli, ale hra to byla skvělá. A tohle je její následovník, takzvaný Army Krog, a uvidíme, o co tady jde. Takže v ukázce jsme viděli, že jsme spadli s nějakou vesmírnou lodí na tady té planetě a zase, že budeme muset se odsud zřejmě dostat. Venku běsní nějaká hnusná potvora a tohle je náš hlavní hrdina Tommy Naut s jeho malým pejskem Beak Beakem. A rozhodl jsem se vám teda, že udělám nějaké 30-minutové gameplayové video, abyste viděli, o čem ta hra vůbec je a jaká vůbec je. No a jdeme teda hrát. Celé to funguje tak, že kliknete a tam jde Tommy Naut. Poté můžete kliknout na psa Beak Beaka a ovládat i ho, což je novinka, v Neverhoodu jste byli sami za sebe, aspoň se nebudeme bát. No a jdeme tedy hrát, takže jdeme na to. Jdeme se z okna. O. Ještě? Tak tohle jsem vidět opravdu nepotřeboval. Tak, tady máme na zemi nějakou díru, ale tam se zřejmě nedá zatím vejít, tak tady vezmeme tuhle věc. Právě Neverhood byl proslulý svou hudbou a musím říct, že hudba je vynikající i tady. Čekat, sebrali jsme páku, ne? Tak tu páku bychom mohli... Jo, píchnout sem. Prvně už zůstalo otevřené, dobře. Tak tady toto jsou nic, to jsou jenom nějaké kostky, dobře, jdeme dál. Další místnosti. Get a load of that thing. Hello? Tohle vypadá zajímavě. Ah, I knew you'd come. You have traveled far, yet your true journey begins through the exit unseen. Aha, tady naše cesta právě začala a východ z ní ještě není znám. Know this. To open one door, you must block another. Abychom otevřeli jedny dveře, musíme zabarikádovat druhé. Zajímavé. O, tohle posuneme.
Sakra, now that looks important. Co to je za svinu toto? Tak to přelezeme. Pojď, Bibíku. Počkat, tady. Seskoč dolů. Tak. Tohle tlačítko vypadá důležitě. Hopla. To bude určitě důležité. Tohle je nějaká malá škvíra, tak sem zkusím poslat Big Bika. Třeba... Wow. Tohle vypadá dost divně. Hello. Trochu na droga, hele, tady něco je. Panebože, co jsi to snědl, nevíš, kde to leželo. Aha, to jsme zase zpátky na začátku, zdá se. Když půjdu tudyma, tak bych se měl vrátit. Ne, musím jít zpátky tudy. Dobře. Tak, teď zase projdeme zpátky. Každě trochu mrzí, že na rozdíl od Neverhoodu už to zdá se není celé z plastelíny. Další páka. Díky, Big Biku. Tak myslím, že už můžeme rozsvítit, ne? Dobře. Hopla. Dolů. Tak. Četl jsem, že hra má ještě spoustu bugů, takže není dodělaná, teprve to musí zapačovat všecko. Aha, tyhle dveře jsou... Tady nahoře jsou nějaké... Dveře, tohle jsou nějaké znaky, moc znaků. Žádnou další radu nám už nedáte? I knew you'd come. Tohle jsme už viděli. You've traveled far, yet počka, vrát se, zpátky. Tento potvar se mi vůbec nelíbí. Počka, tak pojďme dovnitř. Ne, Big Bika nechcu, tebe chcu. To mi naute a běž, no běž dveřmi. My si nebudeme rozumět, to mi naute. Tak běž nahoru. A teď padej dveřmi. Tak, šikovný. Tady je další otvor na páku, třeba je to na tu... Je to na tu naši páku. Voila! Čeká, zase dostaneme zase... Zpátky sem. Tady jsou ty kostky, a ty kostky... Přece tam na té druhé straně zavazí. Takže teoreticky bychom mohli... Tady tohle tuhle bestii, hnusnou, vylez na ní. Tak, přelezeme. Tady, a mohli bychom ji teoreticky posunout, ano. Mohli bychom ji posunout. Nevím, kam až. Třeba sem. A teď třeba se nějak dostaneme nahoru, nebo nedostaneme. Nahoru se nedostaneme takhle, dobře. Zkusíme to posunout ještě dál. Uvidíme. To je hnusná svině. Wow. Co je tohle? Aha, tady mají nějaký personální výtah. Smells like bacon in here. Vůní to tady jak slaninka. Pane bože. Ježiš, to jsou zase ty neverhoodské hádanky. To bude zase nadlouho. Dívej, toto je tady... Divné tady ty blbosti všecky. Greetings, friend. I am Abraham Lincoln. Ten rytmus asi bude k něčemu důležitý, tak se ho pokusíme zapamatovat. Voilà! On to jde ještě víc. No, tohle nevypadá moc dobře tady. Tady je nějaký čudlík. Není to čudlík. Tady je pěkná díra. Co třeba Big Beak, na to nemůže skočit? Může na to skočit! Nice work, Big Beak. Výborně, Big Beaku! Tak jo, pojďme se dovnitř.
Wow, tady je to... obrovské. Co dělá tahle páka? Nějaká konzole, ježišmarja. So much hádanek. To bude určitě důležité, ale... uvidíme. Tohle je zajímavé. Tady nahoru se dá vylézt a tady by nás to mělo někam vtucnout. Ale teďka nějak nemáme... To asi nestihneme přeběhnout, vlastně zapnout to sání a přeběhnout na druhou stranu, že? Vyzkoušíme to. Voilà! Běž to, minaute! Proč chodí tak pomalu? Ne, to nestihneme. Nemáme šanci. Dobře. Odtud jdeme, vrátíme se sem později. Vrátíme se sem později, tak jdeme pryč. Pojď, Big Biku. Tak jo, vyvezeme se ještě výš. O, jde to ještě výš. Výborně. Jako musím říct, že obrovský kus práce je odvedený touto hrou, protože... wow! Jseš ale hnusná. Chobotnice, nebo co to sakra je. Jej, to je takové to automobilové vozítko, co jezdí po takových těch čanách, to si pamatuju. Tady nepatří do tady tohoto? Ne? Tohle asi nebude fungovat, protože to nemá šťávu. Tady je přeškrknutý blesk, takže to asi nemá šťávu. Dobře. Děkuji, paní chobotnice, že mě poskytujete vaše služby. Ale na ní můžu kliknout. Pěkné. Tak. Dolů. Šli jsme páku. Páka by mohla pasovat sem, teoreticky. Oje! Oh yeah. Hehe. Stále nic? Voilà! Hele, funguje to aj dál. Aha, tam něco bylo zajímavé, tam něco, to bylo něco velice důležitého tamto, když se tady rozsvítilo ten znak. No dobře, jdeme tady dovnitř, co je tady? Nějaké... tohle, tady něco je? Pod tím. Aha, what was that? It's a baby. Can you imagine the wandering monsters this thing is attracting? I'm just saying. Tommy, don't touch that thing. You don't know where it's been. Okay. Pee? Okay. There you go. Tommy Knot has you now. I'll take care of you until we can figure out how to get you back to where you belong. Ježišmarja, našli jsme malé Mimi. A máme ho v sobě. Vlastně v Neverhoodu měla ta naše hlavní postava, ten Clayman, měl taky takovou skrýž vlastně ve své hrudi. Tady nahoře tohle asi nic. Ale tady dal pěkný svinčík teda. Tohle nic. Tady jsme asi měli najít jenom to mimino, takže... dobře, postaráme se o něho, ale jestli bude brečet a přivolá nějaké... O... co to je? Thank you.
Co má to mimino za problém? Ano? Na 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 na. Další? Da, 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 da. Ne, ten je špatně. Ten byl dobře. Ano! Děsko pořád brečí. Tak teďka mu to zahrajeme celé, tak jak jsem to udělal. Na, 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 na. Tyjo, mě z tohohle bude ještě dlouho hrabat. Ježišmarja. Na, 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 na. A teď znovu to jede. Na, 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 na. Well, that was interesting. Wow. Dobře, tak o děcko jsme se postarali. A co je tohle, sakra? Nevadí, každopádně tam už nemusíme jít, takže ještě bych rád otočil tu místnost o ty dvě dál, protože tam bylo něco... Nějaký znak tady se objevil na těch dveřích. Stále ne? Počkat, kam se poděl? Tady byla přece taková značka. Tady je. Co to sakra je? Třeba... No, nevím. Počkej, vyzkoušíme vyjet nahoru. Voilà. Já si pamatuju, že na původním Neverhoodu pracoval... Ukáž, tohle tam nebude pasovat? Že na něm pracoval DreamWorks, ale... Myslím si, že na tomhle už nepracuje. Na tomhle pracuje, myslím, nějaký to Pencils... Studio. Počkej, tady, jestli jsem se dobře díval, tak tady nahoře jsou ty sací ventily. Ne, říkám to, sice zní to možná trochu divně, jak to říkám, ale jo, je to tak. Takže tady, když teďka se jdeme dolů, můžeme ještě níž? Co je ještě níž? Ještě níž je... No, tady nemáme co dělat. Dobře, zkusíme poprosit tady psíka, aby na to hopnul. Jo, skočil to. Nice work, baby. Počkat, teď jsem si uvědomil, že když jsem točil... Počkat, já jsem točil... A... Ano, to je ten signál. Pak zelená místnost, kde jsme našli to mimino. A pak tam, myslím, byla ještě červená místnost. Počkat, sakra, mi toho tolik uniká. Hrozné. Voilà. Tož sakra. Tady, to je červená místnost. No jasně. Oh. Aha. Co je tohle za přístroj? To ne, teda... Tohle je přesně velikost Big Beaka. Zkusíme Big Beaka. Počkat, počkat, počkat.
odejdeme trochu. Big Big, mačkneš ten čulík? Nezmačkneš? Dobře. Tak dobře, zkusme jít tady do... zase tady ten. Hado, hops, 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 hops. Zkusíme jít dál. A kde vylezeme? Připadá mi, že v té hře jsou trochu zabugované zvuky, ale... Ah, denivim, ora se ken rase detsu, ne si vresa urda, in mo taboko sitini rap, e ore ne gagas tom orten se etsi narg, se de rob, sa et a leso rog, vadat sonu glasi gar tmak ni mat. Se alti nop spirosnik, et nad detsu a ruho rala et, da rarad ne, la trof, armikrog. Dareka Roberta mak anu asak rap simigam, ne uf tun lov, e duti vaxe. Ne amakrok sorten dalter seed nu sifi kap adiv, rugas et alse mongro, dien rogov se galitsor, e ortat se grille ne gidni aspirosnik. Geula nu chef, nis dien rasiva. Amakrok da rajab jolis, e kata rob nu zoref, re rug. Ne, sark nem dien ratla fo musri dab. Da reina te tem intensi fas al rara ni da hiru ne anuko. E a cherb e da le se asan feed. Urda e urda. Si fi cap moxole sada se. Da ribas et se a si a da ina. Et se reidu marfi ni, nu didra amna da a rufuse rap o ile e divne. Da raxa al reida et armekrog rap us o ias kanag. Edarif urda mak al anak a itse rey dab. Urda bre naptal nelda nu enten lab asan feed orab ya. Da se de raya go jaba ra as la vir. Da re apag ojaba. Orab as ala adib urbas. A ka ne armekrog. Ola se na as et rum le. Da raga se im nak et se. O yugas on endale osu, o olas re emura si sonugla mokla pigni rep, a sonugla amikes et edudab. Yase o kapo de rab razadar et aka urbos et se a curb, o rabo saka de tsu de rabra nivida et dale osu. Aha. Jo, jasně, tak zdá se, že to asi nebylo anglicky a zřejmě to někdo asi nějaký mimozemský jazyk, ale co jsem tak pobral, tak asi tady tahle pamětní stonožka, tahle pamětní kreatura nám asi řekla, že tady byl nějaký starý pán s nějakou paní, zautočil na ně nějaký blázen, zabil toho pána. Tak nějak tak jsem to pochopil. Dobře, vrátíme se s naším Big Bigem, vrátíme se s Big Bigem ke Tominautovi, protože tady ta kreatura nám dala nějakou další věc. Tak projdeme tady tímhle. Hops, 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 hops. Voila, ahoj. Ble. Fuj, co to? Co to sakra je? Tak jo, vezmeme to. Ale semhle to pasuje, tak aby jsme možná mohli zmáčknout tady... Oh yeah! Přesně takhle. Tyjo, to pracuje. Wow. Dobře. Ale abychom se ujistili, že všechno je tak, jak má být, tak ještě otočím párkrát tady tímhle. Pro Neverhood byly třeba tady ty puzzly a hádanky naprosto typické. Tak tut. Ne, to jsem... přetočil. Tak. Teď vezmeme Big Bika. Pošleme ho stoupnout tady na tohle tlačítko. Tak, zkusme se vrát dovnitř, jakož začal něco pracovat. Ne, tak tady se nic jiného nestalo. Já jsem si myslel, že se stala změna tady. Ale tady to asi nebylo. Nevadí, zkusme vyjet ještě trochu výš. A doufám, že nás tam nic nesežere. Voilà. Nemáme žádný inventář, takže nevíme nějak, už nějak nevím, jestli máme u sebe něco navíc. Tady se to stále píše, že není elektřina. Ah.
Tohle taky vypadá docela zapeklitě. Naskočíme zpátky sem. Toto je divné. Ukáž, můžeme tady s tímto něco? S tímto nemůžeme dělat nic. Dokud po nás nezačne řvat to děcko, tak je to myslím v pohodě. Ještě jednou se zkusíme pojat tady. Greetings, friend. I am Abraham Lincoln. To se nám bude asi hodit až do někdy příště, až tam bude nějaký úkol tady s tímhle. Pro tohle to určitě nepatří. Tady dole už asi nemáme nic co dělat. Ty blbosti taky nemůžeme sebrat. Ta hudba byla vždycky úplně skvělá v Neverhoodu. Ano, v Neverhood měl fakt skvělou hudbu. A tady to není výjimkou také, takže... A tady je ta hudba také velice skvělá. Sakra, ta elektřina... funguje, ne? Nebo ještě teda, že bychom dole museli... zhasnout. Zkusíme to ještě níž a zhasnout tam. Přemýšlím. Snažím se zohlednit všechny možné způsoby, jak toho docílit. To mě zajímalo, kde je ten hlavní nepřítel, ten vlastně co probodl toho starca. Se tady se nám ukázal nějaký... To nám ale zablokovalo, přesně jak říkal on, aby jsme jednu cestu otevřeli, musíme zablokovat tu předchozí a tím myslel asi tady tuhle bestii, já nevím, co to sakra je. Takže lidi, teďka jsem nějakých 10 minut chodil z místa na místo a snažil jsem se najít, co dál, bohužel se tak nestalo a nevím, jak pokračovat, takže myslím, že tady ukončím dnešní video. A doufám, že jste si udělali o Army Krogu nějaký obrázek, nechci z toho dělat žádnou sérii, i když mám Neverhood strašně rád. Jenom jsem vám chtěl tak trochu ukázat novinku, která právě vyšla. A to by bylo teda pro dnešek všechno, takže v dalších epizodách se uvidíme příště. Zatím tedy čau.